Jsou sny, které se nikdy nesplní, jsou věci, které se nikdy nezmění. Chci vrátit čas, kdy bylo líp, chci zpátky lidi, kteří už tu nemůžou být. Proč pravda tak strašně bolí, proč místo cukru se přijídám solí ze svých slz. Jsou okamžiky, které se neměly stát, jsou pravdy, kterých se musím jen bát. Chci utéct, ale není kam, chci se vybrečet, ale jsem na to sám. Do České republiky jsem se přestěhoval asi před 8 lety a vlastně tady jsem studoval střední školu, chodil jsem na Gimpl, potom jsem šel na vysokou, v současné době jsem v 2. ročníku Policejní akademie a šel jsem na tu školu, protože si myslím, že v dnešní době je málo kvalitních policajtů. Neříkám, že budu policajt, ale čas ukáže. No, co se týče mých nějakých zájmů, nebo co mě baví, tak mě hrozně baví hudba, baví mě práce na počítači a snažím se kombinovat tu hudbu i s tou práci na počítači tím, že vlastně skládám hudbu, stříhám, různě edituju a zpracovávám různý samply, efekty k tomu a tím, že vlastně hraju v kapele, tak to můžu využít i prostě přímo. Vlastně v kapele už hraju víc než 2 roky, už jsme vydali i desku. Myslím si, že má to nějaký smysl, že ta kapela je úplně o něčem jiným, než v dnešní době to bývá. Zároveň taky rád natáčím, rád pracuji s kamerou, pracuji vlastně i u nás v církvi, kam chodím, tak vlastně dělám v televizním studiu pro internetové vysílání. Ale nejvíc času trávím právě tvorbou hudby ve svém domácím nahrávacím studiu. Já jsem se jako basový kytaře jsem se dostal tak nějak ve 13, ve 14, tak zhruba. No, jako začal jsem kvůli tomu, že mě to jako zajímalo, vlastně původně jsem se chtěl naučit hrát na kytaru, ale pro mě to bylo taky jako moc složitý a přišlo mi to, že tam má moc těch strun. Viděl jsem tu basu, jako měla strun míň, tak jsem to zkusil, začalo mi to jít a bylo takový jako, mě to bavilo. No jak jsem tak jako přemýšlel potom, jako co vlastně jako dělat, hledal jsem smysl toho, co dělám, smysl jako všech těch věcí. A vzhledem k tomu, že vlastně já už víc než 7-8 let, tak nějak jsem vlastně věřící, jsem jako křesťan, tak logicky samozřejmě bylo to, že jsem chtěl tu hudbu taky směrovat tím směrem nějakým způsobem, jako, aby to dávalo smysl. Chtěl jsem právě to poselství nebo tu věc, co mám já, co jsem získal já od toho Boha, dát skrze tu hudbu, skrze to, co umím a co mám rád, jako dát těm lidem a vlastně jsem se fakt soustředil na to, především investovat do té hudby, jakoby své nápady, svůj čas do hudby jakoby křesťanský. A i hlavně kvůli tomu, že dneska je opravdu hlavně v České republice a vůbec v Evropě dost málo jako kvalitních křesťanských interpretů, křesťanských kapel. A mým takovým tajným snem je vlastně mít takový možná první velký křesťanský nahrávací studio, kdy prostě mladí lidi, mladí kluci a holky, jakoby křesťani budou mít možnost a stejné podmínky jako vlastně lidi ze světa, kteří prostě investují do toho peníze, svůj čas, ale ve finále prostě nemusí to dávat ten pravý smysl, proč vlastně na té zemi jsme. A já si myslím, že jako bude to dobrá věc, myslím si, že je to potenciál, snažím se a snad to bude fajn, snad to nějak dáme dohromady a bude to dobrý.
že? No víš, brácho, ty se zabiju.